Tak, hodní páni z Renaultu nám v nějakém pomílení smyslu půjčili auto tady na okruh Zoíčko. Jo, super, máme tu 100 kW verzi, takže bychom měli být o dost rychlejší než Ioniq. Takže tohle, je to furt ještě nejprodávanější auto elektrický? Myslím, že tohle ještě jo. Já myslím, že taky, no. Myslím, že to teď bude opravdu jenom za to si ten okruh nacvičit. Jako. No, jestli budou chytrý, tak nás pustí. To nevím. Tak jo, tak. Ale člověče, ještě jsme nic neudělali a spotřebu už máme 44, tak já nevím. Akorát za náma píští gumy a je tam nějaký kangučka. Tak to snad vynuluju tu spotřebu znova. Tak já beru zpět. Tak tímhle vůbec nejsem schopný dát. To ten Ioniq teda jako úplně jiná liga. To zase schytám prostě ve videu. Zase prostě nadáváme na Zoíčko. Zase jenom se prostě od toho. Jako vidíme, kdo mi to vyčte. A tak je fakt, že kdo s tím takhle bude závodit, že jo? Si manželky do krámu těžko. Počkej, kde jinde chceš závodit, než tam. Jakmile ostře zatočím, tak mi přijde, že se to jako okamžitě ztratí veškerou trakci. Hodně to klouže. Tak já myslím, že to stačilo. A už bychom to jenom kurvili. Cítím to tak nějak v kostech. Ale říkám si, jestli tam nevytáhnout ještě tu dodávku. Tak jak jsme dopadli tady. Ale nahráváme, takže máme kolik? Máme 57 kW. Takže to bude docela raketa. Takže už teď jsem zvědavej. A startujeme klíčkem. Teda je vidět, že to je opravdu užitkáč. Jako. Ručku máš dole? Jo. Takže jsme ready. Spotřebu nám to neřekne, teda to je škoda. No tady. To vypadá spíš takový ten panel z Dacia, tomu podle mě bude všechno jedno. A co ten infotainment se furt ještě načítá? Načítá mapy Evropy, tak asi zřejmě nezná vysoké míto a tam jeho okruh. Jo, takhle. A to nejde s tím nic udělat? Home button? No, Ježiš, to je nějaký zaseklý. No tak. Musíš zvládnout takovýhle situace, kdy běžná bílá neoznačená dodávka tohle zažívá každý den v Praze. Ale teda ten kopec je vidět, že je jako největší nepřítel teda. To já mám výhodu, že mám nohy do V a vyrovnávám ty zatáčky, ale tím volantem to musí být teda krutné. Super. Tak dobře, tak dali jsme si Zoe. Ještě nás tady brzdí Tesla. Jak se to hraje s bílou dodávkou? Mám se mu nalepit těsně na nárazník. Chodci na levoboku.
Tak co, dobrý? Hele, parádní. Jo? Já myslím, že tohle bude zajímavější divácky než to Zoe. Tak, tady budu muset zvednout volant co nejvíc kvůli kameře. Dát sedačku. Aby byl vidět na kameře? Dobře, takže sedíme v hybridním Superbu, plug-in hybridním. Jo, zase je to stejný jako elektrický Dčko, Bčko, že jo, to bude jednopedálový řízení versus to. A máme teda, je to tady nějak, jak se to splumí, malinko? Tady. A tady máte sedačky zapnutý. Jo. To mě asi úplně nevadí. Tak. To S-ko tam teda dáme. Dobře, takže teď jsme ve sport modu a máme 160 kW. Super. Já jsem tady jezdil teďka s Renault Masterem, takže... Já s tím obrem. Takže uvidíme, teď se budu muset adaptovat na to, že to auto má úplně jiný výkon. A... Tak Superb zatím vede teda, ze všech aut. Jo. Jo, jako bezkonkurenčně. Jasně. Musím pochválit ventilované sedačky. Je to velmi příjemný. No tak díky moc. Spokojenost. Objeví se to na YouTube. Doufám, že za to nikdo nedostane pojeb. Ne, tak City Goučko nemá ten výkon, já bych se nebal. Slibuju, že nepřekročíme průměrnou rychlost 60 km/h. Tak já děkuju tady za možnost ještě zkusit teda City Goučko. Jo. Já zapomínám. Ono, všechny ostatní auta na planetě nic takového nemají. Tady rychlost. Jízdy. Spotřeba. Jak se rezetuje teďka? Tak, dobrý. Spotřebu tam chci dát. No jasně. Tak je to elektroauto, lidi zajímá jenom spotřeba. Jo, ale tak v těch podmínkách to je to nepovídající. Naopak, teď já mám změřených několik aut, takže uvidíme, jak se to bude chovat. Jo, okay. A je vidět, že gumy už jsou zahřátý. Ty jo, to není špatný. Já vidím, že tomu předtím někdo nakládal. Ale nevadí, my ho předjedeme tam... Můžeme to tady vzít rovně. Právě.
No. Ještě víc na Dčko. Jo, jasně. Jsou dvě polohy. Já si tady najedu jinak. Já potřebuji vidět, že tam, jo. Ta rekuperace, to je dost silný. Mám tam dát nižší? Možná jo. Ale není to tak, že když člověk přišlápne brzdu, že by to vlastně rekuperovalo víc prostě, ta, co se nastaví, tak ta... Jo, takhle. Ale tak stejně nepojedeme nějak extra to. Počkej, dá se vytáhnout volant? To se dělá Jo, přes to se... display. No. A teď Jo. s tím Čím ho vysouvám? vysouvá takhle, do strany. Tam. Jo, jasně. Já si ho... Dobrý, tak, spokojenost. Vynuleš mi spotřebu? Jestli je možný nějaká jedna. Teď. Tak jo. Hej, to je zajímavý pocit. Musím uznat. Že jsem z toho až překvapený. Ten se chová trochu jinak, než bych čekal. No, to už je moc. Nevím, jestli to budu moc tátovi ukázat. Nevím, já ti koupím. A jedeme jako zlehka. A po tomhle kole už vám to vrátím. A díky kluci, No. super.